Příběh této chaty započal již dvě generace před námi. Nyní máte jedinečnou příležitost navázat na nit osudu a psát další kapitoly tohoto jedinečného místa. Místa v srdci zahrádkářské kolonie v Jundrově. Místa s příjemnou atmosférou a krásným výhledem do krajiny. Místa, které vám bude sloužit stejně věrně a dlouho jako doposud. Na zahradě o velikosti přes 700 metrů čtverečních najdete studnu, spoustu stromů, schodů a nahoře chatku s krásným výhledem do okolí. Toto místo může být vaším útočištěm před každodenním zhonem velkoměsta. Pozemku vedou dvě příjezdové cesty z Jundrova a Kohoutovic. A co parkování? To je přímo u branky pozemku. Chtěli byste trávit více času v přírodě? Napište mi a domluvte si prohlídku.